uděláme znova stejný a že se vám to bude líbit. Tak jo, tak chcete někdo jednou barman zkoušel? No, tak to tady vůbec ještě. Dáme vám, chcete někdo barman zkoušel? No, už lepší. Dobře, tak jo, uvidíme. Tak. Takže já ti to odpočítám, Michale. 3, 2, 1, 1. Vystoupení, dovolím si říct, na světový úrovni.
z mýho pohledu. Co si o tom myslí Jarda Janouše, světoznámý to barma Black Angels Bar Praha? Myslím, že to je hodně hustý. Já si to právě myslím taky, takže dámy a pánové, ještě jednou potlesk pro Michala Nováka.